Takže ahoj a jdeme vám ukázat novou sérii pasti na blbečky. Tady z začátku si vykopeme díru. Kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. To už by mohlo stačit. Ne! Aha. Okamžitě vybal kabelu. Jak to, že ti ráno nezvonil budík? Nevím, prostě nefungoval. Podívej, že furt svítí na zvonění, to je zajímavé. Ale nefungoval! Přepínal. Nic prostě nefungoval. Máš tam off. Máš to vypli. Máš to přepli na rádio. Jak říkal tačka. Mě nenapadlo, že jsi takový debil. Já jsem to neudělal, jsem se ani rádia. Asi když vypíná budík, tak jsi to vypl. Ne, já jsem si zapomněl, že to má být sticky piston. To bylo na off. A svítilo všude. Já to hodím na fake účet, hlavně. Nechci, aby o mě v nic věděli. Kurník! Darko WTF. Já rád robím tutoriály. Teda dělám. Musím si říkat, že jsem v Česku. Já jsem zvyklý, že mluvím se Slovákama, tak se radši mluvím jejím jazykem, ale už mi to přestává bavit, když tomu ani sám někdy nerozumím, co říkám. Já to jenom někdy opakuju a odhaduji, jestli jsem to řekl dobře. Já to ani nevydržím 10 vteřin. Aha, já říkal, že mě něco chybí. Redstone torčky. Já věděl, že mi něco bude chybět. Jo, už nahrávám. Já musím hodit na YouTube, protože to trvá. Ty bys asi nerad, tobě by asi nebavilo čekat u videa na to, než by se ti mohlo spustit asi 4 dny. 4 dny. Alias tupej fraps. Mám totiž ten nejlepší fraps a ten má prostě krutou kvalitu. Je to v poušti, protože tahle pas se dá udělat buď přes gravel, což je na písku, a nebo přes písek, což je tady. Já to teďka dělám přes písek. Já to nahrávám, já tady nemůžu nastavit HD. Já mám maximálně nějakých před HDčkem, to, co je před HDčkem. To 480 tam mám. No, ale nevím, to jsem viděl, a brácha mě učil kapku. Vysvětlil prostě hlavní funkce a pak mám ještě úkol, Pak mám ještě úkol frapsu, teda z Photoshopu, který se mi nějak vůbec dělat nechce. To trvá, než vykopu všechno. Aha, písek, padá! Já jsem kreten, já jsem zrovna vykopal něco, co jsem tam měl nechat. Uvidíš.
Jo, no je to piston past. Já umím udělat dvakrát lepší, já už jsem udělal prostě past, prostě, tak já jsem se díval na jednou past na blbečky a tam bylo prostě, že vejdeš a rovnou se aktivuje past. A já to udělám, že obyčejný byt a najednou někde prostě vejde nějaké místnosti a tam se aktivuje past. Já tady dělám smrt pádem. Teďka. Bolava. Já hraju speciální hru. Já jsem vytvořil na jednou serveru speciální hru a on mi pak vyhodil. A to jsem uměl už hotovou, stačilo udělat jenom výhru, kterou ani neví, jak se dělá on. Prostě byly 5 tlačítek, prostě na co si mohl stoupnout. Admin aktivoval páčku, nesměl se tam nic nosit. Aktivoval páčku admin a najednou se to otevřelo a zavřelo. Po 4 byla láva, po 5 byla voda. Ten, který spadl do vody, vyhrál, protože přežil jako jedinej. Jo, protože jediný jakoby přežil. Jo, to je jednoduché, ale já bych tam dal víc jezdných tlačítek a víc i proherních. Třeba 3 a pak by šli do další hry. Jak to, že mi to tady nedrží? Mu to drželo. Písek mi nechce držet. Aha, to byl sandstone. Ne, vlastně, já už chápu, jak to udělal. To leželo na tom. Já to měl předtím dobře, já jsem píp. Co? A mohl bych to mít taky. Vypadni ty krávo, a půjdeš první asi do pastí. Já nevím, já jsem měl jenom jednu stranu vždycky. Tak. Ani nechápu, k čemu jsou tady tyhle ty věci. Ano, může to být delší a takhle na to hodit. Ne, mě to propadlo, musím. Korník. Jumbo! Já jsem to udělal na 4 místa, normálně je to na 6, ale já jsem to teďka zkrátil, protože nemám na to vůbec. Na tuhle tu past ji udělat. Tak, prostě tady to zakryjeme pískem. A já jsem měl ještě takový doplněk, který se mi teďka nechce točit, protože bych ho udělal poprvé v životě. Prostě, víš třeba jako, že hodíš někoho do pasti a on má strašně krutý věcí třeba. Tak já měl nápad, že bych udělal dolů výtah, ale nad video to radši dělat ani nebudu, když je to strašně dlouhý. A láva to nebude, ona to bude propast na 30 kostiček. Jo, a věci mu tam zůstanou. Ne, nepůjde, protože on neví, jak se dostat, ten výtah bude schovaný před čema. Budeme ho vědět jenom my. Tvořiči pastiček. A do prdele, teď ani nevím, kde to bylo. Přes piston. To schovám. Schovám to okolo pistonu. Uhní. Neberu, že ten piston... Jo, ale beru, že ten piston bude schovaný pod zemí a pod zemí tě to najednou odsune a a jediný, co bude vlastně schovaný... No sakra, teď tady potřebuju schody.
Tak, přijde semka. Musím to dělat stěnu. Hele, tady se... Ona utíká kvůli tomu, že kráva napálila už několikrát do kaktusů. Jedna kráva. Mě nebaví game mod. Já si to rád všechno... Jo, já si to radši všechno prostě házím přes práva nebo vykopu. Lomeno give a IDčko. A IDčko najdeš na oficiálním webu stránky. Ne, give je obyčejný admin příkaz. Guli nemá kulí. Má malý kulky. Tak, a třeba je nalácháme na dia. To je jednoduchý. Vezmeme si stack dia, hodíme ho do dispenseru, vedle něj dáme tlačítko, který zezadu, tlačítko je tady, který zezadu vyvede speciální signál. Tak, budu muset teďka najít ty... Tady jsou. Takže vlastně teďka člověk přijde, půjde, hele, dia, zmáčkne a já. A už se nedostane ven a k tomu se přitom zabije. A vypadni pistone, nemám tě rád. Říkám, že tě nemám rád, pistone. Tak. A je to jednoduchá past, pak vezmete zase písek. Říkám písek, ne sandstone. Hodíte to takhle a půjde další. Tady bude určitě dio. Zmáčkne a hop. A tak dále. Rozmáčkne se. OK. Saving chunks. Delete. Hip hurá, konec.